Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího videa. Dneska tady máme jakoby naší další novou sérii s Vendou. A ano, dobrý a den. A samozřejmě tohle je už druhý díl, takže první díl buď budete mít v popisku videa, anebo si koukněte na druhý kanál u Vendy, nebo ho máš na prvním. Na druhém. Na druhém kanálu, takže tam bude tahle ta série, jmenuje se to... Makina zase neví, Grounded lidi jo, je to hra. Grounded. Je to o tom, že jsme prťaví, jak pomalu mravenci, teďka jste to tady mohli vidět a snažíme se přežít a samozřejmě je to tady všechno větší než my. Úplně totálně, je to šílený. A vlastně točili jsme ten první díl a úplně se nám to strašně líbilo, čum to tamhle toho mravence, jo. Zatím na nás myslím, že nic neútočilo. Ne, zatím nic, zatím je to všechno takový míru milovný, zatím ale... jo, ale co poznáte u těch mravenců, že když jsou nasraný nebo když útočí, tak mají červený oči, nevím, jestli si z toho všim, já jo. No to útočí ale po někom, no, ne? No, vždycky po někom, no. A já jsem, nevím proč, ale teďka jsme to zapli vlastně po druhý a zase jsem měla takový tutoriál, ne? A viděla jsem po cestě berušku, Vendo. Jo. Krásnou velkou červenou berušku. Počkej, byla velká byla? Byla větší než mým mnohem. Dobře. Mnohem. Jinak tady je zase někde mšice, ale já už jsem jo, oni tady furt lezou tady nahoře. Tady je. Jo, já potřebuji si napít tady, zase, tady, vidíte ji tady? Jo, tady asi budeme se tady někde v vodu. Samozřejmě už bychom chtěli trošku kraftit, co se týče jídla, protože vlevo můžete si všimnout hungry, já mám strašně na málo. A tady nějaká taková pustina. No, tady to je, jak kdyby to bylo spálený. Tady úplně, voda totálně. Asi nebude, Vendo, já bych to obrátila na druhou stranu. No, kapku rosy bychom potřebovali. Kapku rosy nachází se většinou takhle na těch listech, se tam udrží, protože zatím ji neumíme vytvořit. A kdybychom se napili z louže, která tady je taky, tohle to si musím vzít, tohle to oranžové, tak to není dobrá voda, jako napijete se, ale zároveň vám to něco vezme, takže to není dobrý. No prostě jako kdybyste si vypili bahno, no bahno, fuj, no. Hnus prostě. Tady je voda, no to je ono, hele, jak jsme říkali. No, slurp nejistý water. Ono je možný, kdybychom si vytvořili nějaký kyblíček a potom to třeba projeli převařili nějakou... to určitě, no. No, třeba na to hele, storage bucket. Když... Co je? No, řekni mi, že do tebe něco utočí. Klíště! Jo, a máme tady klíšťata, jsou pěkně hnusný. Ale dobrý, teďka jsem ho zabili. Ano, mám taky. Ještě nějaký... Hele, klíště tady normálně do něčeho kouše. Jo. Mani tady asi elektřina, takže to na to bych nechodila, oni to žerou. Samozřejmě ty klíště to pak můžeme jíst taky, takže já je zabiju. Takže tak. Ale já si udělám ten... Divný jed. Udělám ten bucket. Tady taky, tak na to už kašli. Ok. Dneska si chceme předělat, nebo ne, že předělat, ale chceme... si udělat jakoby na vypejkání, nebo jak bych to měla říct, na vaření a takhle věci. Jo, počkej, ne, já jsem neudělal bucket. Co jsi udělal? Já jsem udělal jakože čestku. Jo, tak to se třeba taky bude jednou hodit. Jinak tady jsou takový zabijácký mravenci momentálně, mají ty červený oči. Jo. A útočili zase na hovňovala. Já takový malý brouček. Já jo, se já zkouším tu vodu hledat. Ale našla jsem jednou už i teďka tady na zemi někde. Ale jako není to nic příjemného. Teďka si nejsem jistá, pršelo tady už. Neviděl jsem teda jako, že by pršelo. Jo, tamhle máme taky červený mravence, nebo červený oči na mravencích. Oh, Maki, já jsem našel nějaký nový ty listy. Tamhle seš. Je fajn, co musím uznat, je super, že prostě, i když jste někde v háji od Vaška, nebo prostě od někoho, s kým to hrajete, můžete to hrát ve čtyřech lidech, což je fajn, teda my jsme jenom dva. To ale teda. To nevadí, že je fakt super, že ho vidíte i na takovou dálku, což je pecka. Ale zabil jsem hovnivála. Okej. A jinak důležitý je v této hře všechno brát. Všechno je důležitý, teda já to teďka neberu, ale je, jo, tady ho hezky, nevím co to je za brouka, ale sbíraj to. A jinak tady mám obří, vidíte tohleto? Tam se chci podívat, co to je. Tady je pampeliška, tu nemůžem to. Já jsem taky našel houby. A na tohleto potřebujem větší, to je nějaký ten... Pavouk! Pavouk? Jo. Tak to tam nechci jít, Pašku. Ale mini pavouček. No, trošku se s Vendou bojíme, jakoby těch pavouků. Dobrý.
Zabil jsem ho. Hele, vidíte, tohle je důležitý celkem. Maki, já jsem z něho dostal tu, jak se tomu říká, no... Dobrý, já co kouše, joha, fuj, to bylo hnusný, pardon. Dobře, bylo dostal jsem z něho pavučinu. Jo. Já tady sbírám to sapěto, takový to oranžový. No to bychom potřebovali a hlavně teda bychom teda urychleně docela potřebovali nějaký to jídlo. Jo. Ale pojď, pojď sem. Jo, tak. Počkej, vždyť máš ty klíšťata. No jasně, počkej, ale já si myslím, že si nám náhodou nedají víc jídla, když je upečem. Jo. Yeah. Tak nechceš náhodou třeba jít zpátky? Možná jo, možná jo. Měli by se podle mě jít asi zpátky jo, k nám. Jo, tady, hustý. Vidíte, tak aspoň máme další lokalitu. Nebo jestli chceš, je přijď, zabo, zap to, to bylo moc to. Rychlý. A dobře, tak nic. A nic hele, tak rychlá nejsem. Já sním nějakou tu houbu. Jo, houbu si dej, já mám hlad. Chceš nějakou taky? Jo. Bylo by to fajn. Dropstack, tady máš dvě houby. Je blbý, že jako jsme jdou vůbec skoro tolik toho jako nestihneme. Vlastně za ten celý díl, asi nám teď už máme prostě hodně nahráno a my jsme ještě nic neudělali. Ale jak nad tím rozjímáme, tak to je strašně hezký. Ještě mám minutku, jenom no, běž domů, já v rychlosti teď ještě jenom zajdu někam. Jo, počkej, tady... jak vím, kde je doma. No koukni na mapu. Jo, pravda. Já jenom tady seberu další houby, víš, protože teďko jsem tady našel obří zase tu houbu. Asi jdu, nejdu dobře, tamhle jdu, tady bydlíme. Tak jsem to nazbíral jenom. To já taky vůbec reálně nevím, kde jsme. No jako musím říct, že ta mapa je strašně obří. Jo. No já si myslím, že se dostaneme, jo, tady to známe. Tady to známe, tudy jsme vždycky chodili. Tady je nějaký přístroj, na ten jsme ještě nekoukali s Vendou. Tam je ta beruška! Ne, berušku, já chci. Jo, vidím berušku. Ježiš, ale to je fakt obří. Jo, lidi, koukejte, to je tak úžasný. No jako nevím, jestli budeš říkat, že to je úžasný, až uvidíš pavouka, který bude. To říkat nebudu, ale tohle je úžasný. Jo, to jo. Fakt ta beruška je kouzelná, nevím kam mám jít. Jinak teda ten stroj fakt teda taky nevím, co to tady reálně, ale tady těch přístrojů je daleko víc, jo. No tak to je jasný. A dokonce Maki, tady potom budeme i na jezeře a v tom jezeře jsou kapři. Ty koi kapři. Jo. Hele, sap. Hele, pojď za mnou. Vím už, kde jsme. Jo, já jsem tady. Už jsme u toho? Tamhle je hnusnej brouk, tamhle je pavouk. Tamhle je pavouk, tamhle je pavouk. Ten je hnusně ten je pavouk, tam nejdem lidi, čumte no na to. Tak ten je obří, no ten tak má ale velkou prdel. Jdem se podívat, hele, a tamhle má tu, tamhle jsou pavučiny. Tak tam nejdem, brdo, kde bydlíme. Tady tudy pod za mnou. Čekaj, kde seš? Jo tam. No teď já tím směrem jdu. Tam nejdem, tam ani chodit nebudem, takže Vendo, tam tím směrem, ne, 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 přesně ne. Přesně tak, tam ne, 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 tady máme a baráček. A to bylo celkem blízko. Ale já si myslím, že stejně potom, až budeme nějak jako úplně naskylený, tak pod něm třeba půjdeme, jo? Jo, když tak, kdybyste dělali, tohle je náš bejvák, jo. To je fakt super. Pořádnej bejvák. Jinak, můžu postavit teda ten, jak jsme to chtěli? A kam ho chceš, já ho třeba tady můžu položit, nebo... Jo, oh, to jsem ani nevěděla, že jsi tam otevřel nějakou tu síť. No podle mě to je síť, která jakoby no jasný, do ale sebe... to potřebuješ právě od těch pavouků tu síť. No tak budeme muset chytat pavoučky. Ok, tak položíš to někam? Jo, no a kam chceš třeba? No ježiš, to je jedno, někam to dej, stejně se pak budeme stěhovat. No doufej, ok. A je dobrý, že ti můžu pomáhat to tam i... Mušit se, víš, nic, tak nic. Já, no cože? Já nemůžu nic vařit. Hele, já dám Ečko, já tam můžu dát. Já nic. Mšit si. Klíšťata a dokonce nemůžu. Nějaký vývil, to vůbec reálně nevím, co je. Já to nevím, jak ten pavouk byl tam tím směrem, což je fakt kousek. Hele, vidíš, jak se to otáčí na tom? A jo, hustý. Tak to je cool. Jo, jak se to otáčí, jak se to najednou i vo... To počkej, jsem si nevšimla. Už to je? Vývil roast? Jo? Počkej, ještě půjdu to dát. Takže, lidi, Venda je náš
kuchař. Ano, já jsem kuchař. Tak doufám, že to bude dobrý a že se neotrávím. A kuchtím tady ty, jak se to jmenuje, mšice. Mšice. Je to fakt jako hnusný, když to tak jakože řeknete, no. Počkej, jakože... to je šutr, ne, to je houba. Já jsem si taky říkal, ale není to, no. A asi. Mohla bych něco dostat? Jo, inventář. Celky mě štve ta voda, furt čumím takhle jako nahoru, jestli tam nahoru. Hele, tady máš 10 hub. A proč jsi mi to nemohl upít? Ty nejsou na pečení, ty nemůžu. Aha. Ještě tady máš jednu. Za sebou, nebo dvě dokonce. A nedá se to třeba i... Tady ještě. Ježíš Maria. Vem si je všechny. Kde ještě? To je všechno. Všechno. A ještě ti můžu teda nedaj vyhodit. Nedaj se třeba ty houby zasadit? Hele, to ti neřeknu. Počkej, když dám 6. Ne, tak to s ním. Dobře. Ty houby můžeš jenom papat. Dobře, tak jsme se trošku aspoň najedli, ale ta voda mě fakt jako štve. A teďko schválně s ním tu mšici, jo. Co mi to teda... Oh, no tak to mi, Makimovo mi to dal plný HPčka. Hoď sem jednu mšici. Už nemám. Cože? Já měl jenom jednu. Tak jí běž zajmít. Jestli chceš, můžu ti dropnout tohleto, to je ten vývil, to je tohleto, to jsem tam taky teda vařil. Oh, to je dobrý. Plný všechny HPčka. Jo. Teda ale... ne, že HPka, jídlo. Jako problém je teda s tou vodou, já teda fakt nevím, jak vyřešit tu vodu. My jsme tady jako minule říkali, že bychom chtěli nějaký kolektor na vodu, ale prostě nic nemáme. No. Stemplet, Trailmaker. Bohužel, já se zkouknu třeba do toho analyzéru. Vlastně když máte tady ten analyzér, tak do toho analyzéru můžete dávat furt neustále nový a nový věci a pomocí toho se vám prostě neustále odemykají nový třeba recepty. Nový recepty, jasný. To spíš Venda. Znáte to, všude Venda většinou kraftí. Teďko nebo jsem... jako zkoumá a já tak trochu jako přežívám. Jinak teďko jsem vyanalyzoval to, že vlastně můžeme mít lopatu. Oh, a dokonce jsem vyanalyzoval teďko to, že jsem dal jsem tam teda tu síť od toho pavouka. No. A máme... Počkej, ty jsi jako nějakou měl? Koš na basket. Jo, jednu mám. Čemu ti jako bude koš na basket? Já nevím. Je to prostě sakra. Divný. Hele, vidím to na to teda, že ježmavě, všichni útočí na tu, na toho hovnivála zase. Ježiš, chudý. Chudák jeden. To je takový chudák zvíře, mi zatím přijde. Nebo to na mě aspoň tak působí. O, chudák, jinak teď jsem taky celkem jednou vysoko zabil. A bohužel nic, Vendo. Teď jsem taky jednou zabil. Ježíši Maria. Ale získal jsem... WTF, to můžu analyzovat. Nevím, to si musím někam... Jo, a tady, tudy jsme myslím, že lezli úplně na začátku. Jo, samozřejmě tam někoho zabíjejí. Ty jo, tady celkem ale dost mravenců, když se tady na to jako takhle podívám. Jinak pro info, napil jsem se teda tý hnusný vody, bohužel teda díky tomu, že teda piješ tu hnusnou vodu, tak je ti prej blbě a na jedno zjičení máš strašný hlad. Jo. Yeah. Jenže já teda fakt jako už jsem potřeboval vodu. Takže no hold, jasně, hold, já ještě teda ne. Dělat. Cože? Já ještě ne, ale zkusíme to nějak vymyslet do dalšího dílu. Jinak chtěl bys se ještě někam podívat takhle než to. Hele, než vůbec tak. Nevím. Teďko reálně po nás tady máme dokonce nějaký quest, to je taky super, že máte questy. Jo, to je taky dobrý. Mám quest na The Mysterious Machine. Mám? Tu Co? Mám mšici. O, super, tak ji můžeš tam rovnou to upálit, pojď. Upálit. Opečí máš s tou opravdu hodně hangru. Jinak Mysterious Machine, to je quest, že máme mu teďko jít. You have absolutely ale tady jsou dva hovně válo. Sakra, teďka tady bude bitka. Chudinka, vy ho zabijte. To je smutný lidi. A další se přidává, no to je hrozný. No, bojujou tam s ním. Hele, tak já hodím ale do toho investigationu, teda toho, hovnivála teda, jeho hlavu. Oh, víš, co se mi vynalizovalo? No. Když ho budeme zabít, tak my si z něho můžeme vytvořit masku proti plynům. Oh, hustý. To bylo celkem ty Bogo Vendo. No. Příštím díle se chci podívat na toho pavouka. Jako fakt. Já ho chci vidět. To bude Kentus. Hele, ale pojď Maki, máme teda jít momentátko sem. Máme no. Se kouknout na nějaký prý Mysterious Machine, to je quest, jo. Dobře, tak aspoň ten quest uděláme. Předpokládám, že ale normálně bych asi dělala každý díl. Jeden quest, protože počkej. Nevím, kolik jich tady bude. Můžeme nic, koukej. Nerada bych, jo. Ale pozor, je to elektřina, jo, takže dávaj pozor. Já bych tam radši nechodila. Ale nic to nedělá. No, tak jdeme. Je moucha, jo, a máte tady mouchy.
Ale vůbec jako reálně? Zabila jsem mouchu. Počkej, nejde nějaký maky, nějaký čudlík třeba? Nevím, ale už si připadám jak Venda. Kdo koukal na můj Instagram, tak víte, že Venda teďka poslední dobou strašně zabíjí mouchy. Jo. Tak jsem si teďka tak připadala. Tady není nic. Tak jdem tam, kam, ty furt chodíš tam, sem. Nechceš na malýho pavouka? No, třeba, tak je to. To bylo možná daleko jednodušší, jenom koukám, je 16.30, jo, takže za chviličku už to bude pěkně hnus, jo. To nevadí, tak jdem. Tady máme houby. U houb nic není. Houby jsou dobrý. Kde pak seš vůbec? Kde seš tamhle? Tady, já jsem šla rovně. Mně je furt jakože zaprví tu vodu. Ale napij se, jenom asi najes. Jo, to pak. Asi nejjednodušší, co ti můžu jako poradit. Hele, chudinka zase tady, útočej. Hele, houby. Tady u toho kamene byl ten pavouk. Tady bude pavouk. Jo. Malej. Vidíš malýho? Nevidím ho. Ale pavučina. Můžeš sebrat tu pavučinu? Hele, houby. Sakra, něco jo, tam dovnitř maky nechoď. Proč ne? No, jo, tady je určitě vevnitř. No, tam je hele, díra. Jestli nemáme, nebo můžu udělat to? Ne, torčky zatím. Je, maky se chytla, doprve. Já už to můžu vycraftit. Ale maky se chytla, help. Jak jakože se chytla? Já jsem se chytla do pavučiny. Ty si dáš legraci, ne? Ne. Dobrý. Pecka, au. Maky, jdem na to. Ne, jako fakt. No chtěla jsi. Dobře, tak sbírej ale houby. Hele, pavouk. Pavouček. Mini pavouček, ježiš, ten je roztomilé. On se bojí ohně. Počkej, já proto za ním běžíš. Jo, zabij ho, až ho máme tu pavučinu. Tak, jo. Fuj, ale podle mě jich tady bude víc. No na 100% tomu věř. Co se to tady hrabe? Tato by se podle mě potřebovalo lopatu. Jo, requires a chopping. Počkej, chopping. Už to přestalo. Hele, počkej, a dál to jede. No to je jedno, to se podíváme pak příště. A teď by to byl krtek. Ne, to si myslím, že by bylo velký. Jo, nechci, jo, hele, ono to tady všude. Jo, Maki, když do těch pavučin budeš flákat, tak z nich i tu pavučinu dostaneš. Jo, já vím. Jsou hřebíky, ale je to tady všude, tady to leze taky, jo. Ty krásno, tak víš co to jsou, co červotoči? No jasný. Nebo termiti. No, tam to byla podle mě třeba žížala. Nechci nic říkat, ale už máme celkem, aho, tady je barák. No. Uhu. Já mám takový den, že možná ve finále nějaký příběh bude, že jsme se jako... To bude něco jak, jak se jmenoval ten kluk, takový kazi svět, jak no, strašně topil ty mravence a pak se jim stal. Vím, co myslíš, no, ten film animák. Hele, nechceš jít teda zkusit teda ten, máme ještě 17.50, musíme až 19 hodin jít spát, jo, pojď. Dobře. Maky, pojď za mnou. Počkej, no dobře, a jestli tam chcípnem, tak tě zabiju. No, jestli uvidíme nějaký obřího pavouka, tak instantně utíkáme, neboj se. Jo, já nemůžu běhat. Pomalu. Ty ne, ona nás tam vede. To je fakt hnusná, jako teda kejvka ti řeknu. Musíš jít ale první. Tyve, to je hnus. Pidi. Už to běží, zap to. Dobrý. A dokonce mšice utekla. Podle mě jako. Tohle je fakt mládě, protože je bílý. Bílej pavouk. Já tam nejdu, kurně, a běžte pryč. Ježiši, tak mě tady nenechávej, ne. Pojď za mnou. Takže příště ven doberu já torčku a půjdem tam. Jo, a to je hnus. Hele, Chopken. Vidíš to? A jo. Mutation Detected Natural Explorer. Oh. Ve statu stavu. Hele, tady stavu. Další ta! Maky, pozor. Pojď sem, ke mně rychle. Zdrhej, tam je obří pavouk. Aha. Za tebou přímo. Aha. Maky ho neviděla, takže dobrý. No, buď ráda. Počkej, kam jsi šel teď? Je, slurp soda, pojď se napít. No moc mi to nedalo teda. A no, nevadí, aspoň něco. A tady další ta? Analýza, viď? Aha. Tamhle na tom, na těch kamenech. Je obří pavouk. Pavouk. Jo, vidím, jak se tam něco hajíb, a jo. Úplně šilně obří. Počkej, hele, tady máme personal lock. Vidíš to? Jo, já koukám trochu na toho pavouka. Nehnusnej, co? Jo, ale zase tak jdem pryč.
Já si tady seberu houby. A asi můžeme jít teda domů, no. Jo, jakým směrem to je? Já nevím. Jo, aha, ano, to je úplně na druhou stranu. Chceš mi říct, že to je přes pavouka? Jo. Takže tam tím směrem. To si děláš legraci, ne? Jo, tam tím směrem. Nám to něco povídá, na to kašlem. No to je nějaký log, že to někdo nahrál, no, ale nevím, co to je. Já nevím, tudy. Podle mě asi nějaký ten příběh, no. Tady něco lezlo vlevo a nekoukám na to. Jo, je to pěkně nechutý a jde to za tebou, Makino, utíkej! Já se snažím utíkat, ty jsi tady další! No do prčic, Vašku, kam jsi to se vlast? Tady kam jsi to táhneš? Já jdu dobře vůbec? Furt to za mnou leze, Vašku, proč nejsi... nějaká larva! A proč nejsi ty vole přede mnou, abych věděla, kam mám jít? Já nevím, kam mám jít! Čumím na mapu, ne! Jo, jsem skoro doma. Kurňa, to je roz! Dobrý, myslím, že asi je už noc. Jo, super. Super. Jo, tady jsme blízko. A teď, proč je to něco jinýho? Blízko. Jo, vidím to. Ne, tam tím směrem. Nevím, tady byl taky někde ten pavouk, že jo? Doufám, že jo, vidím to, v pohodě, bydlím, teda spím skoro. Lidi, jde si lehnout. A my to tady ukončujeme, dneska na to kašlem. Doufám, že se nám to líbilo, jdu si ven do lehnout, jo, zavřít, sice si myslím, že by se sem dostali, ale to nevadí. My se uvidíme u dalšího videa, jdem se vyspat, my se uvidíme u dalšího videa, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a u dalšího dílu se uvidíme, takže čus. Čus.